před 75 roky měl chránit československé hranice, jenže potom přišla Mnichovská dohoda a všechno bylo jinak. Bunkr MOS5 a jeho muzeum, takové je téma pro Pavla Bílka, předsedu klubu vojenské historie Bohumín, mého dnešního hosta. Ahoj, vítám tě. Ahoj. Pavle, 28. října máte letošní poslední návštěvní den, je to stylově v den vzniku samostatného Československa, čili jaká byla ta letošní sezona? Bilancuj. Tak určitě byla zajímavá, zase byla jiná než ty předchozí. Nejvíce lidí přišlo na tu akci Fajného leta, kdy jsme tam měli přes 300 návštěvníků. I ta samotná akce byla ještě něčím zajímavá oproti té loňské, že tam vlastně byla i dynamická ukázka té techniky. Jezdil tam obrněný transporter a tak dále, takže lidem se to určitě líbilo. No a tak jinak my jsme vlastně přes sezonu normálně provázeli. Někdy k nám přišlo více lidí, někdy méně, záleží na počasí, na lidech, kteří jedou kolem. Já se sem do studia vždycky zvu lidi, kteří jsou něčím velmi originální. Když pominu vaše aktivity, tak musím zmínit uniformu, ve které jsi přišel. Do jakého období spadá a je to přesná replika? Tak je to replika, která vznikla ve své době. V dnešní době už je možné sehnat lepší repliku uniformy. No a měla by to být uniforma vzor 21 z první republiky, kterou nosili osádky opevnění. A to znamená, že i v tomto obleku nebo v této uniformě tenkrát vojáci v těch 30. letech, koncem 30. let působili v Bohumíně, v bohumínských bunkrech? Mohli by, bylo těch uniform více, ale i v takovéto by sloužili. Vy se o bunkr MOS5, zvaný na trati, staráte od roku 1999, což je už 14 let. Mě zajímá, v jakém stavu jste tuhletu stavbu nebo tyhle ty stavby uviděli, když jste se jich ujali? No tak ten stav byl velmi dezolátní. Jelikož tam byly časté povodně, je to kousek od Odry, takže vevnitř bylo všechno špinavé, byly tam raky bláta, ve spodní patro bylo zhruba po kolena zatopeno, po kotníky tam byly různé nánosy kamení, nepořádku, taky tam řadili různí sběrači kovu a podobně. No a vlastně časem jsme to začali spravovat, takže ze začátku v některých místnostech nebylo vůbec nic. Někde třeba zůstala sice ta vzduchotechnika, filtroventilace, ale někde to bylo k nepoznání oproti dnešního stavu. Čili z toho původního stavu se dochovalo jen nepatrné množství? Tak záleží jak v čem. Jako ty místnosti byly třeba prázdné, ale v rámci toho, že to spodní patro bylo zatopeno, tak díky toho v tom objektu zůstalo asi 80% původní vzduchotechniky z roku 1937. Což je výborné, protože na dalších objektech lidi nebo nějací sběrači ukradli třeba i kovové zárubní dveři. I díky tomu je vaše muzeum tak unikátní a tak navštěvované. Jaké etapy oprav těch zásadních máte za sebou? Tak začínalo se tím, že se vyklízal ten objekt, čistili se diamantové příkopy, jak pravý, tak levý. No a pak se hlavně čistilo to spodní patro, protože ve své době, když jsme začínali, jsme ani nevěděli, odkud se tam dostává voda. Později jsme nalezli dírové studni, kterou právě ta voda, když byla vysoká hladina spodní vody, přitékala. No a časem už se začali malovat ty místnosti, vybavovat. V té době jsme ani neměli tolik podkladů jako dneska, takže třeba zapojení elektroinstalace jsme řešili podle šroubku na zdech, kde už jsme pak poznali, kde byly světla, vypínače, další věci. No a dále se vybavoval ten objekt dalšími věcmi. No postupně jsme dělali nějakou tu vzduchotechniku, časem jsme dělali tu repliku kanonové střílny, až jsme se pak dostali k dovozu tohoto za kanonu, ale to už jsem hodně přeskočil. No a prostě se pořád je tam co dělat. Jak ses vlastně ty dostal k bunkru MOS5? Proč právě k tomu bunkru? A také možná tvůj nejsilnější zážitek s touto stavbou do dnešní doby? No tak dostal jsem se k tomu tak, že my jsme vlastně to začali v tom roce 99 opravovat jako parta kamarádů. V té době jsem byl v 9. třídě, tady na základní škole v Masarykově. No a prostě jsme si řekli, že budeme opravovat bunkr, no tak jsme tam začali jezdit. V té době jsme to vozili na kole, vždycky smeták a lopatu, žádné auto nebylo. No a někteří jsme tam zůstali, bylo nás nějak 7, nebo já nevím, 6-7, postupně zase přibývali další lidé nebo další kolegové. No a nejsilnější zážitek, já nevím, asi to by bylo asi více, já nevím, když se třeba dělali ty zvony, nebo když jsme objevili v tom objektu nějaké věci, ale jako to nebylo to, já nevím, že bychom tam našli něco velkého, ale třeba když se čistila studna, se našly nějaké vodovodní kohouty a takové věci. No a pak jsou silné zážitky, když se povede dobře provést návštěvníka, když se jim to líbí. O bunkru MOS5 na trati se mluví jako o českém unikátu. Tohleto spojení najdu skoro v každé knize, která se této stavby týká. Čím to je, že je tak zvláštní a tolik v uvozovkách opěvovaný? Tak já bych řekl tím, že to jsou tady na Bohumínsku všechny ty objekty stavěny mezi prvními, tak jsou atypické oproti těch dalších, jsou to ty objekty takzvaného francouzského typu.
No a dále samotná pětka je nejzajímavější tím, že tam už kdysi vedla ta dvoukolejná železniční trať. Díky toho ten objekt má ty dvě strany. No a je to vlastně největší samostatný pěchotní srub, tedy kubaturou betonu, má 4314 metrů krychlových. Takže už tím stavebním řešením, že některé místnosti jsou tam dvakrát, je tam spojovací chodba, která běžně není, na levé straně nouzový východ a tak. Já už jsem v úvodu zmínil, že letos je to přesně 75 let od Mnichovské dohody, kdy Československo přišlo pod nátlakem o své pohraniční oblasti a tudíž i o své pěchotní sruby v těch pohraničních oblastech. V tom bunkru v Pětce, tam skutečně působili českoslovenští vojáci? Ano, ano, tam byli příslušníci z 4. hraničářského pluku, kteří měli kasárny v Ostravě v Koblově postaveny. No a vlastně ještě do roku 2008 žil pravděpodobně poslední žijící člověk, pan Klamka. My jsme se na něho dostali někdy v roce 2005 přibližně, díky kolegům v Darkovičkách na objektu Alej. No a jeli jsme ho navštívit, on se s náma nejprve nechtěl bavit, ale pak už jsme tam byli několikrát, nakonec se dostal i na objekt a on dělal právě podavače munice u kanonu na levé straně objektu a pak dával zásobníky z náboji do výtahu ve zvonové šachtě. Takže vzpomínal, jak to na tom objektu vypadalo, jak to bylo všechno skvělé, pěkné, že strašně rádi tam sloužili. Samozřejmě vzpomínali na to, že už kdysi tam bylo vlhko, ale třeba i na to, že tam byl nějaký voják, který ho okradl o nějaký prsten, ale vesměs vzpomínal pozitivně. Jak byla třeba početná taková posádka, jestli se ví, jak dlouho třeba působili na těch bunkrech a co bylo jejich úkolem do doby, než museli opustit ty stavby nuceně? Tak u nás je posádka do 45 mužů, běžně se asi uvádí nějakých těch 43. Jak ten pamětník sám vzpomínal, tak v případě míru by se střídali, 14 dní by polovina byla v objektu, 14 dní by byla v kasárnách, pak se vyměnili. No a v případě toho mírového stavu, tak vlastně oni vesměs nacvičovali údržbu a já nevím, nacvičovali s těmi zbraněmi, s těmi kulomety, jak udržovat ten objekt, obsluhu tě zařízení a takto. Já jsem četl knížky, na kterých se podíleli členové klubu vojenské historie Bohumín, právě o našich bunkrech na Bohumínsku. A všichni autoři se shodují v tom, že ty životní podmínky nebyly nějak luxusní v těch zděných objektech. Bylo to opravdu tak jakoby na doraz? Tak jako jde to vidět i v dnešní době, že je pravda, že v tom objektu po většinu roku je 100% vlhkost. Musíme brát v potaz to, že běžně se tam nesvítilo elektricky, takže tam byli ti vojáci po tmě. Jak jsem říkal, každý den museli vynášet ty slamníky, aby to mohli sušit. No ale jak říkal ten pamětník, oni byli strašně rádi, všechno bylo moderní. Asi je hnala ta touha chránit hranici a to vlastenství. Třeba na tu dobu měli už moderní splachovací WC, vozili jim tam stravu. Takže já myslím, že to nebylo takové špatné. Opouštění bunkru v září 1938 po podpisu Mnichovské dohody a také ústupku nacistickému Německu bylo hodně emotivní. Alespoň tak vzpomínali pamětníci v různých knížkách a ve svých odkazech. Ty jsi měl možnost hovořit s člověkem, který tam byl a měl ty autentické poznatky. Mohl by to podepsat? No tak ano, určitě, bylo to hodně emotivní. On říkal, že tady na tom našem objektu to probíhalo tak, že přijel ten velitel, pokud si dobře pamatuju, ten štábní kapitán Pukl, to byl velitel pěti objektů v Bohumíně, že všem vojákům vzali zbraně, neboli teda pušky, no a přijel nakladák, jo, se zředili před objektem, řekli jim, že musí odejít a prostě odešli. Ale samozřejmě nechtěli odejít, i samotný pamětník si stěžoval. A to se teda divím, že i v tom schonu si byl schopný to někdo poznamenat, někde to poslat dále a pak byl za to potrestán. Veškerá technika byla, pokud vím, z bunkru odvezena, nebo alespoň ta, u které to bylo možné. Co se dělo potom s bunkrem, kdy sem přišli Poláci a po nich Němci? No, s tou technikou některé věci na tom objektu zůstaly. Oni demontovali, já nevím, kulomety, munici a tak, ale třeba dieselagregát by tam asi měl zůstat, že by to nestihli jako odvést. No a po příchodu té polské armády, tak oni používali tyto objekty. Je třeba zajímavé, že mezi objekty si natáhali provizorní polní vedení telefonní, takže jsou pak fotky od objektu, kdy tam jsou dřevěné sloupy a vedou tam kabely. Takže Poláci využívali to opevnění, ale samozřejmě se v něm nebojovalo. No a po příchodu německé armády už vlastně pak došlo někdy v té době k ničení toho opevnění, k odvozu zbytku vnitřního zařízení.
za Němců, pak někdy v roce 1941-1942 byly vytrženy ty ocelolitinové zvony a střelny od protitankových kanonů a byly odvaženy ty protipěchotní překážky, tedy protitankové. Právě existuje fotka, kdy u pravého zvonu našeho objektu jsou ti takzvaní železobetonoví ježci, je jich tam nějak 300-400 a to všechno šlo na Atlantický val. A co se dělo s bunkry po válce, protože o tom období se moc nemluví. Já jsem slyšel, že u některých staveb byla provedena takzvaná reaktivace. To se týkalo i těch velkých srubů u nás nebo v Humínsku? Reaktivace byla provedena jenom tam na těch stranách hranice, kde to bylo nutné, takže spíš tam se západními státy. U nás se z reaktivací nepočítalo, protože Polsko byl de facto náš spojenec po válce, nebo byli jsme ve stejném bloku. No takže tady u nás ty objekty zůstaly na pospas víceméně. Do některých se zase dostali lidé, v některých objektech právě zmizely ty ocelové futra dveří a podobně. Náš objekt byl několikrát zazděn, aby se tam nikdo nedostal. Vtedy byly i různé vyhlášky na národních výborech, ať se tam teda nikomu nic nestane. Samozřejmě zase časem to někdo prosekal podobně. Ještě je zajímavé, že někdo úmyslně v objektu prokopl tu studnu a zabetonoval jednu stranu objektu, že se nedalo projít, ale právě nevíme, kdo to byl, jestli už to bylo třeba za období po té válce nebo tak. Dnes je bunkr kulturní památkou v majetku města, vy ho máte v pronájmu za symbolickou částku a my ten bunkr známe roky zvenku takový oprýskaný, prostě má dobovou patinu. Ale vy jste se rozhodli, že to po těch mnoha desítkách let změníte. Co chystáte? No, chystáme obnovu maskovacího nátěru na tom objektu s tím, že je nutno uvést, že nejedná se o maskovací nátěr maskovacími fleky, jak lidé znají z nějaké vojenské techniky. U nás ty objekty byly maskovány jednotným nátěrem v černé nebo v černé barvě, takže chystáme obnovu v takovémto odstínu celého objektu. My už jsme zmínili, že 28. října je letošní poslední návštěvní den, čili se přímo, Pavle, nabízí pozvánka. Tak pozvíme návštěvníky do bunkru, do muzea. A hlavně, jak poznáme třeba obecně v průběhu roku, že tam zrovna jste bunkrologové? Návštěvníky bych strašně rád pozval, ať se přijdou podívat. Normálně jsme na tom objektu od 14 do 18 hodin, o víkendech, o svátcích. Právě teď končí sezona toho 28. No a poznat nás na objektu jde tak, že v případě provázecího dne, tedy v tom odpolední, je vyvěšena vlajka na objektu, na stožaru, vysokém asi 7 metrů, no a dále u objektu stojí nějaké auta. Mimochodem, objekt jde samozřejmě navštívit i po této době, po předchozí telefonické domluvě. A člověk může snít, čili ta otázka se opět znovu nabízí. Zdá se ti o bunkru, co třeba takový sen Pavel Bílek, dejme tomu srpen, září 1938, dobová uniforma? Takové sny se mi zatím nezdají. Tady o bunkru se mi samozřejmě zdá, ale spíše se mi zdá o těch věcech, když tam něco rekonstruujeme, opravujeme, tak i v tom snu pokračuju dále. Ale ještě jsem se nedostal do roku 1938, bohužel. Tak třeba to jednou přijde, říká Pavel Bílek, předseda klubu vojenské historie Bohumín, který se ve městě stará o bunkr MOS-5. V jehož útrobách najdete moc hezké muzeum, tak se zajděte podívat. Pavle, děkuji za návštěvu a přeji vše dobré. Já taky děkuji. Ze studia B zdraví a hezký zbytek dne přeje Lukáš Kaňa.